Kapitola 9, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady. Mám 7. 1 2 3 4 5 6 7. V pravé ruce mám 1 2 3 4 5. Jak to rozložíme? Kolik mám té levé ruce? 2. Ano, 2 a 5 rovná se 7, takže jinak můžu říct 7 rozložím na 2 a 5. 8 rozložím na 8 a, no když mám v jedné ruce všechno, tak v druhé ruce nemám nic a nemusím si to ani znázorňovat. 8 a 0 rovná se 8. 8 rozložíme na 8 a 0. 3 rozložím na něco a 3. No zase, v pravé ruce mám všechno, tak v levé nemůžu mít nic. 0 plus 3 rovná se 3. Trojku rozložím na 0 a 3. Ještě jeden příklad, 9. No tak to zkusím znázornit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. V pravé ruce 1. Kolik mám v té druhé? 8. 8 a 1 rovná se 9. Devítku rozložím na 8 a 1. Tak do toho druhého řádku máte možnosti dvě. Buď to víte z hlavy, jak se to rozloží, podle příkladu, anebo si to znázorněte pomocí koleček. Záleží na vás.